Ahoj, zdraví vás obyčejný investor u dnešního videa a dnes se společně podíváme na akcii společnosti Align Technology. Tahle akcie je podle Ondřeje Koberského nový Palantir a Palantir si za poslední 2 roky připsal 1000% a my si tyhle dvě akcie porovnáme mezi sebou a vrátíme se v čase, kdy ještě akcie Palantir stála $7 za kus akcie. Tak pojďme zjistit, zda mezi těmito dvěmi akciemi uvidíme nějaké podobné znaky. A rovnou tedy začneme novým Palantírem a to je Align Technology. Tahle společnost je známá hlavně kvůli tomu, že nahrazuje klasická rovnátka průhlednými. A jelikož jsou tahleta rovnátka mnohem estetičtější, tak také stojí více peněz. Klasická rovnátka stojí v průměru kolem 50 000 a průhledná rovnátka kolem 80 000. A to není vše, co společnost dělá. Kromě samotných rovnátek vyvíjí také 3D skenery iTero a software pro digitální plánování léčby. Díky těmto funkcím mají zubaři celý proces od skenu až po finální rovnátka plně digitalizovány. Ale i přesto, že má společnost silnou značku, vysoké ceny rovnátek a diversifikovaný biznis, tak i přesto akcie spadla od svých vrcholů o nějakých 80% dolů. A Palantir je biznis úplně z jiného sektoru. Je to americká softwarová společnost, která se specializuje na analýzu velkých dat a práci s umělou inteligencí. Dále pomáhá firmám i vládám spojovat obrovské množství dat do jednoho systému, pomocí kterého dokážou udělat lepší rozhodnutí. Palantir je typický příklad firmy, která měla silný produkt a dlouhodobou vizi, ale trh jí několik let nevěřil a akcie byly extrémně volatilní, než se začal ukazovat reálný biznis a ziskovost. A Align Technology je úplně jiný případ. Tahle společnost má totiž reálný produkt i reálné tržby. Problém je v tom, že trh dnes pochybuje o tom, jak rychle a jak dlouho dokáže tento biznis růst. A pojďme tedy porovnat tyto dvě společnosti mezi sebou a porovnáme jejich metriky. Tahle společnost, jak jsem říkal, tak je úplně jiný případ, jelikož její zisk na akcii je už dlouhou dobu v kladných hodnotách. A pokud se podíváme na rok 2021, tak zde vidíme propad o 31% v zisku na akcii a od té doby růst začal stagnovat. A v posledních 12 měsících zde byl růst zisku na akcii pouze 4%, což je opravdu malá hodnota. Co je ale pozitivní zpráva, tak společnost odkupuje své akcie z oběhu a jednotlivé akcie poté rostou na hodnotě. Pojďme se podívat dál a pojďme se podívat na prodeje. Opět tyhle prodeje jsou už minimálně 10 let v kladných hodnotách a od roku 2021 tyhle hodnoty stagnují a v posledních 12 měsících zde byl růst pouze 1%. A teď se na chvíli pozastavíme a porovnáme to se společností Palantir Technologies. Tahle společnost měla ještě v roce 2018 a 2019 negativní zisk na akcii a od těchto let jsme se odprostili a zisk na akcii rostl nahoru. Už zde jsme však mohli počítat s nějakou určitou spekulací a ta také přišla, jelikož v roce 2023 rostl zisk na akcii o 317%. Pokud se podíváme na prodeje, tak ty Palantiru rostly stále nahoru. Můžeme zde však vidět nějakou spojitost, a to tedy se zpomalením růstu. Ale zdůrazňuji, jedná se o zpomalení, nikoliv o zastavení růstu jako u společnosti Align Technology. A pojďme tedy zpět ke společnosti Align Technology a pojďme se podívat na marže. Ty bohužel postupně už 10 let klesají, a to jak hrubá marže, provozní marže, tak i čistá marže. Jak již jsem zmínil, tak Align Technology opravdu už několik let stagnují tržby. Provozní zisk dokonce klesá a také klesá i čistý zisk. A pokud se podíváme na marže v klíčových letech u společnosti Palantir, tak hrubá marže trošičku rostla, ale provozní marže a čistá marže rostly nahoru. A Palantiru v klíčových letech stále rostly tržby, také se dostal provozní zisk ze záporných hodnot do kladných hodnot a čistý zisk také. A abych řekl pravdu, tak zatím zde nevidím žádnou spojitost mezi Palantirem a Align Technology. A co ty? Na druhou stranu Align Technology se pohybuje na nízkých PE ratio a forward PE ratio je na hodnotě 15. Očekává se tedy silný růst tržeb. Když se podíváme zde, tak tržby mají růst 27% a PEG ratio je na hodnotě 1,1. Ale i tento silný růst tržeb neznamená, že akcie je podhodnocená. Naopak je akcie adekvátně oceněná vzhledem ke svému růstovému potenciálu. Pokud se ale podíváme na odhady analytiků, tak v následujících letech mají růst tržby, provozní zisk, čistý zisk i zisk na akcii a ten má růst dokonce o stovky procent nahoru. A jak si můžete všimnout, tak u této společnosti se neočekává boom tržeb, ale návrat ziskovosti. A i proto zisk na akcii roste o stovky procent, ne proto, že by firma explodovala, ale hlavně proto, protože se dostává do normálního stádia po slabém období. A pojďme si ještě jednou v grafech porovnat Palantir v roce 2020 až 2023, tedy před boomem, a společnost Align Technologies mezi lety 2022 až 2025, tedy před potenciálním boomem. A můžeme zde vidět, že Palantiru rostly tržby krásně nahoru, zatímco Align postupně stagnuje. Pokud se podíváme dál na čistý zisk, tak ten u Palantiru roste ze záporných hodnot do kladných hodnot, naopak Align opět stagnuje a spíše klesá. Free cash flow u Palantiru brutálně rostlo nahoru a u společnosti Align Technologies opět stagnuje.
Pokud se podíváme na zisk na akcii, tak zde vidíme trošičku podobný graf, ale je důležité si všimnout, že zisk na akcii u Palantiru roste ze záporných hodnot. A stále u Align Technologies vidíme nějaký propad a poté nějaké ustálení. A naopak u Palantiru vidíme krásný startup. A pojďme vypočítat férovou cenu akcie. Podle relativní valuace je společnost podhodnocena o 37% a férová cena akcie by měla růst na $256. Podle analytiků Wall Street už to tak pozitivní není a v nejvíce pesimistickém scénáři se dokonce očekává pokles, ale podle reálného scénáře zde vidíme růst o 15%. A podle dalších 18 analytiků se očekává férová cena akcie na $179 a očekávají růst 12% a převažuje doporučení k symbolu hold neboli držet. Ještě než se podíváme na férovou hodnotu akcie podle našeho oblíbeného DCF modelu, tak bych tě rád pozval ke členství na našem YouTubeovém kanále. Členství stojí od 20 Kč měsíčně a budeš mít spoustu výhod. Skvělí investoři navíc uvidí i videa a příspěvky, které nikdo jiný neuvidí, a také uvidíme nákupy a portfolio v reálném čase. A o těchto akvizicích mám pravidelně každý týden jedno video. A portfolio managementi navíc uvidí i tabulku férových cen akcí. Tak neváhej a přidej se k nám. Pojďme tedy vypočítat férovou hodnotu akcie na základě našeho oblíbeného DCF modelu, kde máme nastavené 3 scénáře růstu, a to tedy 4% růst, druhý je reálný 7% růst a třetí je optimistický, a tedy 9% růst. A my začneme tím nejvíce pesimistickým scénářem, a tedy růstem 4%. Zde nám vyšla férová hodnota akcie na $175, což je v porovnání s momentální tržní hodnotou podhodnocení o 9%. Nacházíme se na levelu 2 a znamená to, že se jedná o podhodnocenou akcí a o dobrou příležitost k nákupu. Pojďme dál a pojďme se podívat na náš reálný scénář růstu, a tedy 7% růst. Zde nám vyšla férová hodnota akcie na $214, což je opět v porovnání s momentální tržní hodnotou podhodnocení o 33%. Nacházíme se na levelu 1 a znamená to, že se jedná o velmi podhodnocenou akcí a o skvělou příležitost k nákupu. Pojďme dál a pojďme se podívat na ten nejvíce optimistický scénář, a tedy růst 9%. Zde nám vyšla férová hodnota akcie na $244 za kus akcie, což je opět v porovnání s momentální tržní hodnotou podhodnocení o 52%. Nacházíme se na levelu 1 a znamená to, že akcie je velmi podhodnocená a jedná se o skvělou příležitost k nákupu. Abychom však byli více konzervativní, tak využijeme náš reálný scénář růstu, a tedy 7% růst, který také koresponduje s mnoha analytiky. Jen se podívejme na rok 2029, kde podle některých analýz by kolem roku 2029 by měl dosáhnout free cash flow kolem $900 milionů. A to zde můžeme vidět. Očekával bych tedy férovou hodnotu akcie na $214. Pojďme si to teda jednoduše shrnout. Za mě je tato společnost určitě podhodnocená, ale má spoustu rizik. A také bych to určitě neporovnával s Palantírem. A ještě jsem se v krátkosti zeptal umělé inteligence, co si o tom myslí ona. A podle AI má tato společnost určitě potenciál budoucího růstu, ale nejde o žádný Palantir style. Růst tedy bude spíše nějaký lineární a stabilní. Takže bohužel nemyslím si, že tato akcie poroste o 1000% nahoru. Co si o tom myslíš ty? Třeba dělám chybu, ale já do této společnosti investovat nebudu. Blížíme se tedy k závěru videa. Pokud ještě nejsi členem tohoto kanálu, tak členství stojí od 20 Kč měsíčně a velmi rádi tě mezi náma uvítáme. Také je v popisku Discord skupina, která je zcela zdarma, ale členové tohoto kanálu mají v této skupině speciální bonusy, tak neváhej a přidej se k nám. Pokud by tě zajímaly další analýzy, tak budu určitě rád, pokud mi zanecháš like a odběr na tomto kanále. Neboj se mi napsat do komentářů, co si o této společnosti myslíš ty a o jakou další společnost by si v příštím videu měl zájem. Tak jo, to je pro dnešní video už opravdu všechno. Já vám všem moc děkuju za pozornost a mějte se krásně. Ahoj.